kapsách mi od večeře zbyla trocha zrní, to bych rád prostřel na kameni, jenom tak na 2 kroky od ní. Aby až probudí se, ze skal se slétly holubice a vynesly jich nedy. V slzách a ty se obrací a ze sestry je mrzák na kolečkové židle, do klína tluče holubice křídle.